Dnešní video bude doopravdy šílený, protože pojedem do farmářského penzionu a ubytujeme se tam a podíváme se, jaký to tam vlastně mají. Tak jo, už jenom ta příchodová cesta vypadá fakt nádherně. A kdyby to někoho zajímalo, tak tenhle penzion na jednu noc stojí 15 000, doopravdy, nedělám si srandu. Jestli to je velká částka nebo malá, to se právě dozvíme teďka, jak to tam bude vypadat. A napište do komentáře, jestli byste sem jeli a nebo ne. Vypadá to fakt nádherně, je to fakt velký. A tady musí být prostě obilí, když je to farmářská část. Seno tady nesmí chybět, lampy tady taky nesmí chybět, seno, nějaké odkladové místnosti, taky tam je květináče, sluníčko nám krásně do toho svítí, takhle by jsem se tady mohl udělat nějakou hezkou fotku na Instagram, takže mě nezapomeňte sledovat a třeba tam přibyde nějaká nová fotka a můžete mi ji olajkovat a třeba vám dám follow. Teďka se podíváme dovnitř. Tak, tady to vypadá taky fakt nádherně. Odemykáme tak a jdeme se podívat. Tyjo, to je nějaké oblečení, pece, odkladové místnosti, nějaký vařící pult, nějaký nástroje. No, tady nic jako moc pro mě není. Jdeme se podívat do druhého poschodí. Knížky, tady nějaký kumbal, takový zajímavý. Tak, tady taky něco píšou, ne, tady nic nepíšou, ale takhle, kdyby jsem si tady seděl, četl si knížku, koukal z okna, nevadilo by mi to. Když jdeš tady po schodech, tak tady máme obilí a krásný výhled. No, jdeme zpátky, obraz, tady taky nesmí chybět, tady ještě schody nahoru, tady se nic neskrývá za obrazem. Ne, fakt ne, tak já ho tam vrátím. Tady máme krásnou postel, doopravdy je fakt nádherná. Tady si můžeš sedět, koukat se z okna, lampičky, takový dekorační, tady fakt nesmí chybět. Ani ty lustry by tady nebyly tak hezký jako ty lampičky. Vymysleli to tady fakt nádherně. No, tady je další poschodí, tady je jich fakt hodně těch poschodí. Co tady máme v tomhle pokoji? Jo, takovýhle obilí. Tady je taková zašívárna. Taky nesmí chybět a tady to je ještě hezčí než především. Tady taky by byla krásná fotka. No, já si myslím, že tady by to bylo fakt geniální, skvělý na nějakou krásnou fotku na Instagram nebo na Facebook a takovýhle sítě. Tady máme obrazy a pořád nejsme, dámy a pánové, nahoře. No, jdeme se asi podívat, protože víc šílený to fakt už být asi nemůže. No fakt, jo. Hele, já se omlouvám, ale já tady prostě musím zničit okno, protože mi to fakt láká se nám podívat. Já jen když tak třeba dám nějaký peníze. A no, tak tohle je fakt nádherný. Půjdeme spíš na tuhle druhou stranu, protože tady svítí sluníčko. Tak, a měl jsem pravdu, víc nádherný, šílený, žužo to fakt být nemůže. Tak, skočíme tady na list. Tak a půjdeme nenápadně sem do tohohle okna, tady se skrčíme, rozbijeme tady sklo, tak půjdeme tady po schodech dolů a já si myslím, že můžeme ležet a můžeme si schrupnout. Já jsem si jenom lehnul na posteli a už jsem usnul. No, venku je asi už tma, vypadá to tak, všude se svítí, to je fakt krásná atmosféra. Já se musím jít ještě podívat nahoru, jak to vypadá. A tady to vypadá fakt krásně. No nic, jdeme se podívat ven, jak to vypadá tady po schodech. Docela se tady i ztrácím, je to tady fakt velký. A krásně měsíc nám svítí. A takhle krásně i v noci to tady vypadá. To obilí tady tomu fakt dodává ten šmrnc. A krásně to tady svítí i večer. No víc nádherný to být nemůže. Zase takováhle krásná fotka by tady nesměla chybět. Tak teďka jsem si udělal fotku na Instagram, tam to asi jako stories. A no teda rozhodně to vypadá nádherně. Tak jo, už se blíží další spánek, jdu se vyspat a ráno si povíme, jak se nám tady líbilo.
Tak jo, dobré ráno, sluníčko nám vychází. No tak tohle je nádherný východ sluníčka. Jdeme se rychle podívat ven, protože to bude ještě venku. Tak, tady takhle dveře a fakt vypadá to nádherně. Ještě je taková ranní mlha, taková menší kosa je, ale vypadá to fakt fantasticky. No a jestli se jí tobě líbilo tohle video, tak zanech like a odběr a třeba dáme 10 000 odběratelů do Vánoc. Bylo by to fakt geniální. Já se s váma loučím a s tímhle krásným penzionem vám přeju, abyste se měli krásně. Zatím a já si jdu užít ten penzion, protože je fakt nádherný. Já si nemůžu jinak pomoct.